Já děkuji našim deváťákům, přejeme jim určitě, ať se jim daří, až opustí brány naší školy, bude se nám trošku stýskat po některých určitě. A na úplný závěr chci poděkovat všem účinkujícím, chci poděkovat učitelům, kteří žáky připravili. Chci poděkovat paní učitelce Lencové, která stojí za organizací celé dnešní akademie. Chci poděkovat našemu Pařezovi, který vás provázel v průběhu večera. A chci poděkovat i paní učitelce Zetkové, která stojí za tou naší charitativní akcí. A ještě jednou se přimlouvám, podpořte